Základní škola Jindřicha Matějky v Mělníku byla další v pořadí, která za svoji aktivitu v Saska olympijském víceboji získala jako odměnu trénink s olympionikem. Tentokrát mezi žáky zavítal šermíř Jiří Beran. Pro děti byly připraveny tradiční překážkové dráhy a pro každého i šermířská maska a kort. Děti byly nadšení, nenašel jsem nikoho, kdo by si ten šerm nechtěl vyzkoušet, takže to bylo velké překvapení a myslím, že to byla velká zábava i pro ty děti. Děti se na trénink připravovali, i když měli poměrně nabitý program. Škola totiž sport podporuje, má pro něj dobré zázemí a účastní se řady turnajů. Teď těch soutěží bylo trošku víc, takže připravovali jsme se, ale možná ne tolik, jak bychom chtěli, protože jsme měli ještě před sebou florbalový turnaj a malou kopanou s většími dětmi, ale děti se těšily, namalovali moje obrázky. Viděl jsem tam pár dětí, kteří už si to nikdy to neskoušeli, ptal jsem se jich, ale stoupili si, tak řeknu, do střehu šermířskýho i bokem, a tak to bylo takový potěšující, že nejenom někdo buď toto koukal v televizi, nebo to má v těle. Jiří Beran je tradiční účastník tréninku ve škole a Saska olympijský víceboj hodnotí jako výborný projekt, který dokáže rozhýbat české děti. Mělnická škola je ve víceboji úspěšná a každým rokem bojuje i v republikovém finále. Každopádně do zapojení do toho projektu se děti strašně zlepšily ve svých výkonech a řekla bych, že jsou obratnější, silnější a šikovnější. No je to super akce, vlastně vůbec super program pro školy, že se můžou zasportovat děti, můžou zasoutěžit, jen tak dál, a snad bude i víc škol, které se připojí k tomuto projektu.